Tak v tomto díle jsem si připravil ukázku dalšího modulu pro .NET Gadgeteer. Je to modul, je to extender modul. Není to v podstatě nic jiného než vyvedený 10-pinový konektor, který se tady všude používá na jednotlivé piny. Tak my si ukážeme jenom, jak to celé funguje. Mám tady přiděláno tlačítko, to tlačítko funguje v režimu interrupt port a mám tam 3 svítící diody, které mohou postupně rozsvěcovat a pak se všechny zhasnou. Tento extender modul použijete v případě, že opravdu chcete k tomu .NET Gadgeteeru připojit nějaká čidla nebo nějaké výstupy, které jako modul zatím neexistují. A můžete si tam opravdu připojit to, co chcete. Jenom napájení, které tady používám, tak používám normální modelářskou baterku. Je to Lipol baterie, tříčlánková, která dává 11,4 V. A mám ji běžným modelářským konektorem, tohle je konkrétně velká Tamiya, nebo jmenuje se to Tamiya, to mám připojeno na napájecí modul na Gadgeteeru. A tady se můžeme podívat, jak vypadá vlastně ten vlastní extender modul. Takže není to nic jiného, než pouze vyvedené konektory na pinovou lištu. Tu lištu si tam budete muset připájet, koupíte to vlastně bez jakýchkoliv konektorů, jsou tam pouze připraveny pájecí otvory, roztoč těch pájecích otvorů je 2,54 mm, že je to taková ta běžná roztoč, která se používá. Používám desku Hydra, ten extender modul byl připojen na port Y a tady potom už mám jenom nepájivé kontaktní pole, mám tam přidělané tlačítko a 3 svítící diody. Takže znovu opakuji, ten extender modul použijete v případě, kdy chcete připojit k .NET Gadgeteeru něco, na co zatím modul prostě neexistuje, nebo si chcete vytvořit modul úplně vlastní.